vypadá nějak takto. Ještě bych ji teda měl natřít, až ji dám do sněhu ven, tak aby nezrezla. A sem se bude dávat raketa, tady je pak takový to podstavec. Samozřejmě ze spodu jsem ty dva sváry ještě musel vybrousit, protože jinak se to kolíbalo. Takže já jsem teďka vyšel ven s cílem rampu otestovat. Mám ji tady, mám v ní jednu takovou malou raketku, když jsem viděl, kolik ty raketky stojí, jak jsem koupil jen takový malý. A takže jdeme na první odpal.